Nezvyklý spor dnes rozhodoval soud v Rokycanech. Obec Olešná zažalovala zemědělce za to, že v jejím okolí špatně hospodaří a způsobují škody. Voda, kterou pole při větších deštích neudrží, totiž pravidelně vyplavuje vesnici. Starostovi Olešné Karlu Feršmanovi už došla trpělivost s uklízením škod po každém přívalovém dešti a chce, aby mu je zaplatili zemědělci. Tvrdí, že Kladrubská zemědělská společnost pěstuje kukuřici, která neudrží žádnou vodu ve svazích nad vesnicí a způsobuje tím lidem škody na majetku. Ty přívalové deště se z těch polí na nás s bahnem vlastně tlačí každý rok a tím pádem ty škody máme pořád. Kladrubská zemědělská společnost se brání tím, že žádné předpisy při hospodaření v okolí Olešné neporušuje a tak může sázet kukuřici, kde chce. V podstatě na každém svahu s menším sklonem než 12 stupňů. Samozřejmě hospodaření podléhá nějakým pravidlům, to znamená nějaký střílání plodin, který by se respektovat mělo. Dokud za to neponesou přímo odpovědnost, tak si prostě na těch pozemcích budou dělat, co chtějí. Soudkyně rozhodla, že náhradu škody za přívalové deště nemusí zemědělci Olešné zaplatit. Neporušili žádné povinnosti, které by jim zákonem byly stanoveny. Doporučila ale oběma stranám sporu, aby se přesto spolu na tom, co se u vesnice bude pěstovat, domluvili. Co říká nějaký změny kultury, no, něco jsme domluveni, ale dneska tam probíhají pozemkové úpravy, takže v návaznosti asi na to budeme postupovat dál. Starosta stále trvá na tom, že jeho vesnice doplácí na špatné hospodaření zemědělců a chce se odvolat ke krajskému soudu. Karel Vovesný, Česká televize, Rokycansko.